The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Drahý vás, synchr! V našem seriálu zapaříme, je to u hry Mount & Blade, já pokračuju tam, kde jsem skončil. A je to v Rayvadinu. S 83 členou družinou. A máme tu vylepšení na vajdovského jezdce. Nájemnýho šermíře nebo jezdce, teď si musím vybrat. Kolik mám vůbec jezdců? Mám jezdců, mám 5. Dobře, tak jezdnou jezdce, jednou šermíře. Lučišníka a rodovského seržanta. Vargických lidí už mám 19, nájemný jízdy. Moc jízdy už taky nemám. Takže bych teďka měl trošku investovat do jízdy. No, a ještě se podívám, jestli tady nikoho nemůžu najmout. A máme tady Lezalita a Klety, takže ty nechci vůbec ani vidět. A musíme vypálit vesnici, potřebujeme víc peněz. A to... Ibiran. Ibiran, přesně na ten jedu. Jedu vypálit vesnici Ibiran. A horští bandité, těch si vůbec nebudu všímat. No, už jsem myslel, že si mě všímají, ale to asi to by byla blbost. A 104 blbců. Možná bych se mohl postavit... postavím se jim. Pomůžu družině... Lordu Harishovi a jeho družině. Zaútočit na nepřítele! Tak, Lorde Harishi, teď mi budeš líbat nohy. Výborně! Moje jízda už se pustila do práce. No, i když jim moc není. Kupředu! A vzhůru! Sakra, oni mají nějak moc koňáků. Je tohle to možný? Je, šutr! Kde se tady vzal takový hnusný šutr? Kde vzali takovou silnou jízdu? Je tohle vůbec možný? On se ubránil! Podívejte, kopiníky. A je dole! Ne, Nizare! Chcípni, chcípni, nech mi ho Nizara! Nizar padnul k zemi! Co si bez tebe jenom počnu, Nizare? A je dole! Podívejte, ta chamra tě nemůže ohrozit. Chcípni, bídíku. Červy. Tak, teď vás šípem do hlavy. A je máš jí v hlavě. A je po tobě. Výborně, výborně. Přišli posily. Znám, že nebudu moc... Že nebudu mít moc vysoký ztráty. Jaj! Ten, co sakra byla rána, zase palcát, ten je vždycky, je, další jeden dole, další, ne, ještě není. A, teď se netrefil, zase vedle. On se tak kroutí, konečně spadnul. A, zase vedle. Vedle! Sakra, kde vzali tolik rytířů, na koho jsem to zaútočil? Je tohle to vůbec možný? Ještě jsem použil štít. Výborně! Odkaď! Běžte ode mě pryč! Ty hnusáci! Chamrať je hnusná, podívejte. Vetešák za vetešákem. Spadni k zemi. Kudličkou na mě. To má být k smíchu? Oh! Zásah od nějaký kuše. Nemám svoje bojovníky. Tak, kušníci jsou dole. Teda ještě ne úplně všichni.
Ještě tamhle jeden zbývá, a tamhle další. Výborně! Nebyl to zrovna asi zrovna dobrý plán útoku. On mě píchá ze zadu kopím, no to... To snad ne! Tohle musím vyhrát. Nebude to jednoduchý. Voj, jak to? Je tohle to možný? Jak ti mohl dát palcátem, to tady nechápu. Budu muset sebrat bednu z šípy. Jenom se musím podívat, kde ta bedna z šípy je. Backspace. Kde pak máme bednu z šípy? Ježíš Maria, podívejte. Backspace pryč, rychle štít. Podívejte se, mapa je plná bojovníků. My, nepřátelé, 38. Oh, sakra, sakra. Koukám, že my ještě bojujeme. Já jsem si říkal, že to pole je nějaký rozrostlý. Jen se teď musím soustředit. Chtělo by to bedničku s šípama. Já teď se schválně podívám, kde by mohla být. Mám jeden poslední šíp, to mi nestačí. A! I když... Chci hledat vlaječku. Už nemám šípy! Backspace. Bohužel... Nikde zde nevidím šípy. To bude dlouhá cesta. Nebo dlouhá bitva, jak jsme na tom. Je, nepřátel už moc není. Máme jenom 3 mrtvé a 19 zraněných, takže to by šlo. To nejsou vůbec žádné ztráty. Samozřejmě podceňovat nepřítele byste nikdy neměli. Protože měl velice, velice mnoho koňáků. A ustoupit z bitvy nechci, to rozhodně dělat nebudu. Potřebuju bedničku s šípama. A tu tady rozhodně nevidím. Ah, vyhrál jsem bitvu. Výborně. Ježíš, oni mají ještě 52 nepřátel. Ježíš, Lord Delinard. Já se schválně podívám na mapu. Začínám tady dole, takže příště budu vědět, kde mám bedničku s šípama. Přesně tady. Výborně, moji jezdci! Jedeme! Tak. Oni stojí tamhle na kopci, budeme mít trošku nevýhodu. Možná. Ale vypadá to, že to jsou samý pěšáci. Ještě se schválně rozjínu. Jo, mají jenom 2 koňáky. Takže by to neměla být těžká bitva. Myslím, že tamhle Lord si to šine. Já se schválně do něj pustím, ale možná to bude jenom rytíř. Podívejte, to nejsou ani bojovníci, to co tady jsou proti mně. Je, další posily. A dokonce na koních. I skopím! Zemři! On to přežil! Přišla sem ta silnější polovička. Ale... Nemůže být tak silná! Aby mě porazila. Je vedle! Výborně! Vítězství! A ještě tady poslední. Jestli pak je to Lord. Já bych netrefil do hlavy svýho. Já se snažím mířit na jeho hlavu, ale moji koňáci se tam nějak pletou. A je dole! Ale ještě nebyl sám, ještě tady je někdo.
A tamhle, podívejte na něj. S palcátem. Bolest palcátu už jsem pocítil několikrát. A nedopadlo to vždycky nejlíp. Jo, je dole. Vydal jsem bitvu. Objevil se správně včas, jen nezapomenu, že jsi mi pomohl. To byla dobrá mlata. Není větší radosti nad opojnou chuť vítězství, co? Teda ne. Vzdávám se, odvolej ty svoje psy. Baráda, už mám 3 lordy. Víc vás nepotřebuju, nebudu brát nic, protože na tom stejně nevydělám. Vydělám na tom 10 denárů a to mi vůbec se nevyplatí. Družina. Kolik máme zraněných? A 4 rytíře. Jezdec, pěchota, jezdec. Šermíř, jezdec. Jízda. Šeržant. Ozbrojenec, veterán, průzkumník. Dobře. Jej, 104. 3,1, 1,7. No, ještě se podíváme. 58, 79, ještě mám to zraněný všechno. Ale hrduna ta by se nechala vypálit. Hrduna pozoruje moje družinu. Ne! Když, co je to za lorda? Co má? Svatská domobora na 26. Svatský ozbrojenec 14. Pěšák, ozbrojenec. Podívám se, co je ozbrojenec. Ozbrojenec. O, ty jsou docela dobrý. Pěšák, kušník, průzkumník. Ne. Chudák lord Mirchout. Budu ho muset zničit. Lord Mirchout, sád! Lord Greinvat se o tebe možná nechal porazit, ale na nás nemáš. Máme proti vám velkou přesu. Zdej se! Když se pro, ne pro své dobro, tak pro dobro svých mužů. Budu se ubojovat až do konce. Takže lorde, nevím jak se přesně jmenuješ, budeš muset natáhnout brka. A nebo se stát mým vězněm. No i když já počítám, že spíš utečeš. On má koněky, kde je vzal? To se mi vůbec nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Za mnou, všichni za mnou. Za mnou, šílenci. Musíme zaútočit pospolu. Jej, bacha na ty kopí. Musíme se zbavit tady těch metešáků. 3 jsou dole. Ozbrojenci, všichni zde musíte zemřít. Víc, zemři. O, odkaď. Pro boha. Cípni. Nic jiného si nezasloužíš. Tak, má sem záde tady tomu. A ještě jednu. Šíp. Cípni. Podívejte. Jo, už ho dostanu. Je, co to děláš? Jak je možný, že je ke mně zádama a vyhne se mýmu šípu? Jak jsme na tom? Jsme na tom velice dobře. Asi mám velikou morálku. Určitě by musím ale přežít, nesmím zemřít, jinak to budou pro mě velké ztráty. Útok na nepřítele, už nemají jezdce. Bohužel se mi nepodařilo nikoho rozříznout vejpůl. A tady jeden. Konečně. Další. Lorde, nevím jak se přesně jmenuješ. Tohle je tvoje jasná porážka.
nějakou domoobranou na mě nemáš nejmenší šanci proti mě. Ohoho, další posily, ale tohle už jsou vidláci. To jsou, vypadá jako kdyby byli z mojí farmy. Jako kdybych se je pěstoval. Zemři, synu, zemři! Je mi tě líto, ale kdybys bojoval na mý straně, tak by to bylo něco jiného. Tady jednu do hlavy pěkně. No. Bitva se zdá být na mojí straně, vítězství bude na mojí straně. A bitva nebyla až tak těžká, když se podíváte na ztráty, tak pět mrtvejch, je pět mrtvejch, jo sakra. To je docela dost. Takže ztráty tam budou nějaký, pět mrtvejch je docela dost. Kam prchá, kam prchá, zabijte ho. Je to nějaký rytíř. Já ho minu. Ne, to byl můj. Podívejte, už má dva šípy v sobě a nic se neděje. No konečně. Za zranění 23. Vyhrál jsem bitvu. Tak se mi to líbí, přesně to jsem chtěl. Potkal si partu, kterou tvoří Lord. Máš 51, no tak... No vidíte. Ani jsem nemusel bodovat. Samozřejmě se mu povedlo uprchnout. Což mě nijak netěší, ale nějaký slabší Haubergeron mi za to nestojí. Ale mám 4000 zkušeností, šermíř na jednoho ozbrojence a na jednoho jezdce. Vůbec se mi to nelíbí. No, aspoň něco, když ne nic. A tady je další, Lord Haringot. Ten je na to svatská domoobrana 33-40. Domoobrana. Průzkumník, kušník, pěšák, branec, podívejte se, jestli půjde na mě. Podívejte, on prchá. Lord me, Jurma! Rychle zpátky do hradu Jurma! Lord, nevím, jak se přesně jmenuje, co to je za imbecila, ale snaží se mi dobít můj hrad Jurma. To jako... Zbystří moji pozornost to rozhodně. A budu se tam taky muset vrátit. Nic jiného mi nezbývá. Je to můj jediný hrad Jurma, kde mám necelý 200 bojovníků. Tak bych byl blbej, kdybych se tam rozhodně nejel podívat. Doufám, že to není 1000. Tak. Obležení, kdy tady nikdo není. Co to je za výsměch? Obležení. Já ti dám v obležení. 388 denárů. To je docela dost. Protože jsem nehnul ani brvou. A. 60. Karavana. Z Kralsi Vajrgirs. Marší badité. To mě ale vůbec nezajímá. Ty, 2689 denárů. Stavíme se v Rejvadinu a budeme doufat, že si někoho budu moct najmout. Hrad Jurma už není v obležení. V hospodě je, zalezl jsem do pasti. Ne, ne, co to děláte? Zasraný lučitíci! Tak, jelikož jsi lučišník a já mám štít, nemáš nejmenší šanci vyhrát. Podívej, už tebe cáká krev, tak a je po tobě. Ještě by tady měly být nějaký. Nepředpokládám, že by byly dva, vždycky bývají tři nebo čtyři. Ale nikdo tady nekempí, tak to bude asi tam v ulice vedle. Tak pojď. Uvidíme.
Uvidíme, kdo je lepší lučišník. Výborně, a ten čtvrtý. Oh, 150 denárů, výborně. Tak, snad už se dostanu do té hospody, výborně. Nájemný ozbrojenec. 4, výborně, tak. Krčmáři, krčmáři, budu muset odejít. Je mi to líto, ale budu se muset vrátit do Dorduny a vypálit jí. Jsem rád, že Verček už patří mezi naše města. Kde jsem já stál za jeho dobytím. Hrad Nelak, to mě docela trápí, že ho mají zrovna oni, ale hrad se dobývá snadno a Sargot bude další cíl. Hrad Vincourt, ten se říká o dobytí. A sakra, sakra. Jsem rychlejší naštěstí než Lord Akadán. To mi to je asi jediný štěstí. Akorát chytne tady Lorda Drulyho. A až chytne Lorda Drulyho, jestli si na nás takhle dovolí pospolu, to si nejsem úplně jistý. Ale samozřejmě Lordu Drulymu pomůžu, ale myslím, že to nestihne. Co je? Lorde Vlané! A, máme tu bitvu! Do níž se já musím připojit. Nechť! Je toto bitva vítězná, ale já se s váma rozloučím a tuhle bitvu uvidíte v dalším díle, protože to bude bitva velice zdlouhavá. Jak vidíte, mají 128 jezdců na koních, takže to není vůbec žádná sranda, takže se mějte.